Pojď hrát. Tož dobrý večer, dobrý den, dobré ráno, dobré odpoledne, dobré poledne. Tyhle dole. Ano, je to Taja Test, to je rozumné, rozumná řeč, rozumná hra, prostě rozumná pařba. Jste taky tak rozumný jako já. Ježiš, nebylo fakt debil. Obec. A co jako, co ti vadí, co ti vadí? Že jsi chtěl být druhý, že jsi chtěl být druhý tým. Máš se mnou problém snad? Ano. Ty vole, nebyl fakt kreten, pro boha. Tak ty mě budeš říkat ještě něco, ty mě budeš říkat, co mi jako ty... Já budeme ti toho být dva, jo. Co mě chceš kurva říct? Já se to poslal. Čuky čuk. Přes. Čuk čuk čuk. Synchre, děchuji se k idio. To jablko mělo asi moc energie. No. Ty vole, nepředstavitelný energie. A ty mi nebudeš říkat, jak se mám chovat. Já ti neříkám, jak se máš chovat. To už mě vědět sám. No ty taky to vím, proto se taky takhle chovám, rozumíš? Samozřejmě, že rozumím. A někdo tam splachoval základ nebo foukal fénem nebo... Nebo vysával, nebo to tam dělá. Nebo mixér, nebo... Ne. Já si myslím, že to je srkání, vole, když srkáš. Já to zafukal do plechovky. Aha. Ty nemůžeš dělat parní. No, myslím si, že taky skvělej zvuk. Já mám ty nejlepší. Tak ukáž. Před chvíli jsem je předváděl. Nepočuli jsme. Tak to máte smůlu. No, budem brečet. No to bys měl. Tak kurva, už to, ať už to frčí. Go. Zahodím tu tušku, ty vole, už je to sere, to bude hrozně. Tak. Ty jo, trošku upgradeovaný Taja Test, no. Ještě problém, já to za týden nevím. A co to byl ten Taja Zerg Defense? Jo, tam to je taky dobrá hra docela. Co, myslíš to, jak musíš udělat tu vesničku a... Jo, je to něco jako Desert Strike stavení, že jo? No. Asi. Asi, mám v prdeli klasy. Asi bych do těch stavek mohl něco mě, dát. Proti mě je... proti mě, kurva, kdo je modrej? Asi já. Jo ty, tak to už. Ty, já, ty, on, ona, ono, oni. My jsme dva, jo. Devať. To je málo. Desať. Ještě. Já neumět dál. 18. Shit the fuck. Shit, oh shit. Shit, motherfucker, nagazanavana bam bam. Já si prdel. Tak jo. Zatím nám zabili jenom jednoho marňáka mě, tak je to dobrý. Test my blade. Aj. Dva bannerlingové ještě probíhají. A Markusáku, ty máš nějaký kanál nebo co? Co? Do... S kámoš... Ne. Budu mít, ale jako s kámošem jsem točil. Ale jo. Spíš vlogy. Jo. Před barákem má jeden kanál. Ale to je pravda, přesně před barákem má kanál. Já jsi jak to povídal, víš? Něco zpovídal a teď jsem se na tak vzpomněl. Neděláš tak strašně chytrýho, tak jsem si říkal se teda... Točí o něco. Prvěděl jsem ty upgrady na income. No to víš co je? Ne, to jsme vzalo. Strašně chytrý, já jsem strašně chytrý člověk. No, pedli. No, potřeboval bych ty, jak se jmenujou? Já bych se velmi nesměl. Hrobatníky. Kdo utočí se mnou? Johne, zmatni na dvojku. No, na trojku. Tam si vyber. Za manu, klas.
Zmáčkni trojku a tam si vyber za modu. Já jsem ti hovoril, že jsem mal do druhého týmu. Jane Proudmoore. Tuhle levelku ještě možná dáš, kámo. Cripple Johnny, ale to je tak všechno. Za chvilku to není tam já. Shit the fell all. Shit. Hustý jsou ty SCVčka, jak jdou proti C. Johnovi, ne? Tak ty jsou fuck hustý. Si já nekdo. Nemáš minerály. Nemám minerály. Takže asi hlupatí. Sýkací turetka, tak ji postavíme. Tady je Shrike turet, neboli stříkání věží. Já mám anglicky dobře, takže tohle vím, co to je. Aha, oni má dále, že? Tyjo, co to máš nějakýho Ravasaura, jo? Tyjo, tohle není solo lottery defense. It's awesome. Shit. Jak vinky jsou už ohrané, strašně. Host. Co s tím? Je to strašně mainstream. Tak to je hrozně mainstream, no, co? Ach jo. Se Johnny, nějak zatím tě spíš tahám já, ne ty mě. Počkej, vy se těháte, čože? No, za nos. Já ho tahám za nos, on mě tahá za nos. Ale ty říkáš, že on tě zatím netahá za nos. Ale jo, to se ti nezdá. Já nechci vědět, za čas skutečnosti. Radši se neptej, jako za co mě chce tahat on, ale... Tak co tady máme dál? Increase capacity of bunkers, to je hovnu. Tak to ne, to ne. Takže pozdě dělám upgrade. Zajímavé. A vždycky tady jsou docela nízké FPSka, viď? Trošku. Jasné, když ty máš milion jednotek. Oh my god. Oh my god, what the fuck, lol. Je tak směšnýho na tom, že neříkáš what the fuck, lol. Já si nesměju. Varhoundy, mám dva varhoundy, tak už by to mohlo být, už by tě to mohlo trošku potáhat. Ty to podí. Dal bych automatickou opravovárenskou. Páč mi tady docela hoří věž. A SCVcko než přijede, tak mi to spoří. Máme tady hlubatíka jednoho. Hmm.
Co povídal, co je Joel? Já nevím. Ježně. Něco vdělal, co ti šeptal do uša. Ty se mu to nelíbí, to co dělám asi. Co? Mě se to děje úplně na každé straně. Můžeš, Cedio, nemůžeš psát ve hře. I to by bylo více rozumět. To je strašně mainstream. Až tak mainstream to není. Ale já to používám každý. Dobr, ne, neumírej ty hovno, no ty jo, jsi taky debil. Vole, celá moje armáda dementů chcípá. Se ženou plameny. Co je se ženou? Sežehnout plameny. To je stejný. Tak jo. Našetříme 400 pád, jo? Takže dostáváme skoro do toto. Ty vole. Jo a víš, hej, synchre, víš, že vůbec se na ty tvý videa dívají i holky? To nevím. O já jo. Jo, jak to víš? No, protože polovina z nich jsou to mý kámošky. Cože si u toho míchá? Říkám, polovina z nich jsou to mý kámošky. Tak to ne, cože si to míchá? Oh, nějaký druhý. To víš, si potřebuji podívat na tebe, na blázna? Ne. Ale hej. Ty vej, to vidí non-stop. ...450 minerálů, ještě jenom stovečku. To docela tě cedžu netahám, co? Útočím do těch věží. No. A sakra, Kerrigenová. To z cedžu netu sdělat nemusel. A ty tu Kerrigenovou ovládáš se, Johnny, nebo ne? Ne. Ne? Tak se mi zažení. Sice je to v normální hře normální jednotka, a tady ne. Ty právě vybili. To je silná jak prase, zabijte jí, kuju. Kuju. Tak, kolik mě bude stát Battle Cruiser? 105. Divoje. Shit. Oh shit. Oh my... Použili jednotky zamávat, co? Oh my goodness. Už tam mám na čečku. A ti radí taky čečku? Ani ne. Jak to? Já umírám. Ne! To je dobré. Shit. Neumírej. Jo, prčit. Mám 50 HP. Cípni. Teď hebneš. Ne, do prdele, dám vyčarovat spell a on cípne. Idiot. Tak cedžu ne, trošku jsem to tady na tebe narafičil. Mám, že ti to něco udělá. Jo, ale už by mohli postavit ten bunker. Tak to je napad.
Tak co chceš, Johne, zvládneš tohleto? Otázka je, či to zvládnem já. Kdyby mainstream je, tak mainstream o to, aby se říkal. Aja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 j
Přikazíš mi moje plány. A ty plány byly určitě na schromáždit co největší armádu. Zničit mu hlavně tu budovu po stranu. Která už má o tři čárečky, o čtyři, o pět míň. Hmm. Ale to bylo jediný můj dobrý pokus, pač se mu tady zase objeví. Ubudej se si, mě stýdí. Tak pojď dolů, pojď! Ne, už jsou tady zase. Jo, vidím. Ale to budu to ještě odnesl, neboj se. Jo! Jo, Kripl dílo nové role. Chceš, Juna, já vím, že mě miluješ teďkon. Vím, že mě teďkon máš v lásce. Toto jsem ti proved. Promiň, už dělám další. Cože? Kolik stojí? Nic. Ty děláš si srandu. Jají. To naštve. Ty jsi tady z toho šťastnej a... Tak to je asi dost velký upgrade. Tady tu jasu. No to jo. Ty už mám bloku života hotovýho, no to snad nejmoc udělejte. To se nedostanu přes to. Já bo tě uvodu spirit. No co to máš za bav? Ty máš furio od orku. No to snad není možný. To mají orkové, ne, to je moje. Počkej, můj miso zhepnu. Fakt. Vlastně ty vole. To je škoda. Co to máš, DHK, co to je za blázna? 3000 života, jo? Zase vyvolal nějakého hodinu. Ne, dělejte, zabijte tu blbou nagu. Kurvenou, prd. Aku nagu, ty vole. Já, paři, no mají Warcrafty. To ty smrti mě tady killej. Mě chtějí nasrat. Se, že mě začal najednou drtit. A bude se drtit. A bude se bušit. Aha. A bude se bušit. Bude se dělat buch. To zvyšlo dost do upgrade. Jo, a je po tvým hrdinovi, se, že ne. Ty bonkry vydeře hovno. Jo, dal jsem to, díky bohu. Na srd. Tak jo, pojďte mi lordové. Jo, to laguje, ty jo. Vampiric Poison. Červ, ten to tam docela drží, ale tyjo, ten jeden, jde jenom rouče. Tohle bude zalagovaná hra. Takže to bude lagovat i tobě, jo? Ne, to ne, ale no, jako mám tak 20 FPS maximálně.
Tak to není zase tak špatný úplně, není to nejhorší. No je to špatné, protože celá odzrkadla je na ostatních. No já si myslím, že někdo to spíš tahá dolů, mít FPS. Já mám taky slow motion, ty vole. What the f? To si nepamatuju. Do řítě. Jo, budeme se si trošku přivolat pomoci. Tak pojď. Potřebuji dalšího blázna. Jak to, že Force War má jenom 150? Já nevím, začal je to skvěle, protože... To jsou lagičky, kurva. No, sedě nemusí mít docela problémek. Ty vole červ, kolik tam má těch goliášů. Ty oni oba jedou ten thorn a červ zajímavou kombinaci. Ten jeden jenom rouče a hydralický a ten druhý jde jenom goliáše a to. Jako i Kaldoun, ne? Jak může takhle naraz vyvolat jich tolik? Tak když jsi šetil malý, tak může. Ale ne naraz, takhle na jeden ten. Ono to nemá cooldown, myslím, že. A? A tam se je ten ultralisk tam stejně. Nahoře se blíží trošku ke zdárnému dožití. Se dá upgradeovat vůbec mariňák na lepšího mariňáka. Já že on má vylepšený mariňáky, ale to já tady nikdy nevidím. Je to tady vůbec? Jemu chodí upgradeovaný mariňáci. A mě furt ty slabý, tady nikdy jsem nenašel upgrade, že by. Tak musí spravit asi všechny upgrade, co jsme mají nějakou. Jo, kapacity of Munkers to vím. Jo, jasně, asi na útok a na štíty, ne? A ještě steampad a taky hovodíme.
No ale nepovedlo se mu to probít červově, no. Kdyby udělal banner linky, tak červ je úplně v prdeli. Aha, on už začal dělat. Tak to jo. To potom jo. Drti, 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 co to drti dá? On, čo má tých upgradenutých mají nějakou, tak to je baskin. Ne, ne, ne. Já to mám ský. Mariňák, co má 45 života a on má... Ne, já jsem to kontroloval, já mám také jisté, já mám přesně tak jisté. Ale tam můžeš upgradenout ten štít, či dá 10 hapeček. No. Ten červ. No. Má no. Ale nechává se drtit od bannerlingu, neskutečně. Hele, synchra nevíš, kdy má přesně být ten StarCraft novej. Někdy, u konce roku. Tohle roku určitě, ale nevím přesně kdy. Tak někdy na podzim mám tady nějakou. Mě už nabízeli, ať si to koupím, že budu mít nějakou... Jo, jako předplatný, jo, že bys měl nějaký... Ale že můžeš podlec. Kousíček si zahrát nějak, nebo jestli nějaký kousek. Tady misi je, tady dohle. Joha. Já už mám aj tu beta verzi, ale já jsem mu dostal po kluč. Jako ten on něčo posílají. To posílají, nebo si musíš koupit? To posílají, ale iba jako vyberu si to. Jo. Myslím, že podmínka je, že musíš mít nějak ten Slayer skupinu. Chce John, jaký dárek? Jo, tady to. Jasně. John se baví o té hře, dobrý. 3, 4... Šup, Kaldon. Ještě kilo a postavím nejdražší jednotku, co tady je. Tyma. Tebe. Šup. Sek. Šup. Cek. Šup. Cek. Ty vole, ty. To bylo co sakra. Už jenom jedno, ty vole. Ty Battlecruiser, co tam má. Ale nemám Yamato u toho u Battlecruiseru, někdy se to musí dát vylepšit, ale nevím kde. No však tam v té budově. Nějakým research, ne, centru. No však jak možná IMI. Nemůžu ho najít. IMI. Jo, tady je, aha, už to vidím. Už má těžby to lískat, že? No, tak tež pojď, jde.
Jo. Co tady vidím? Pěkně Yamata na tu hlavní budovu. To je Battlecruiser, co? Co je, že ne? Asi bych se to mohl těžit zkusit. Myslím, že dobrý plán. Až mu zničí všechny budovy, tak on už pak nemůže jakoby vylepšovat dál, jakože chce dělat další jednotky. Asi ne. Může mu ničit všechny budovy? Ono se mu to fakt, no jasně, už mu ničím. Ale ty mu ničíš iba ty obě, ne? Jo, tak tu hlavní už má dole, to se teď nepostaví, když tady mám hafu jednotek. A sílu na tom je zničit, už nebude mít. Mám tady 20 Battlecruiserů, kde by to zabil. Mě to děti stakli a on neměl anti-airy, že jo, takže byl klidně. Řiti. Jo, proč mu neutočí do těch budov, ty jo? No, však lebo... Oni se mě smetl, no. Oni se zničí, jak je zničí všetky ty hačovky. Aha, ale on se mu může znova postavit. Nebo nemůže? Ale nevím, jaký tam, nevím, jak to vylepšili. A co to je? Co to je čo? Vidíš to? A to je zvláštní, tak Cajone, můžeš si ještě tam postavit něco, nebo ne? Cajon se nastral, nemluví. Ani nemůžeš posílat další jednotky? To se staví automaticky, tady ty vlny. Jak se mu tam mohly ty jednotky? Ale mně přijde, že Zerg to tam tady má teď těžší než dřív. No jo, možná. Předtím to měl stejně moc lehký.
asi nemusel plost. Ale musel. Mám začat já. Proč se vracej ty Battle Cruiseri zase zpátky? Ale to tam objevil nové jednotky. Oni furt vždycky tam sem. To je asi pojistka, aby se nechodil pomáhat dalším hráčům. Ale můžu. Jsem dal set rally point tam červový a... Brzo to, skončí. To je tak trošku jedno. Proč? A vidíš? Jedně, že bych si mu tam zhodil ty jednotky za mami. Ne, set rally point fakt funguje. Potom. Mám vypadat to tak? Uvidíš, až přivyleze další vlna. A sakra. Co pak? Prorazili tě? Taky tam pošlu dáček. To jsi měl tolik money? Já jsem to šetl k celou hůl. Aha, tak to byl dobrý plán. Tak ještě další, počkej. Ty vole. To ještě není. Myslím, že má problém. To ještě není všetko. No, konečně už to začalo bombardovat. Jaký commencing bombardment? Začalo bombardovat ty budovy. Jejich? Aha. A proč? To já vím. To se nebaví. Ty vole, ty battlecruise. Co mi tam pěkně bugnuli, co? Tak mě to tam sekají. A seká se to na jiná. A červovi nechodí jednotky, jo? Nebo já... Ten to jen to livoval, čo? Jo. A nevím. Já že mu to tam vybombardovalo ty jednotky. Či budovy. Já nevidím, že by se mu respawnovali. Aha. Tak já si konec. Jak to? Tady. Jo, protože my už můžeme ničit budovy. Aha. No nic, tak vítězství, takže se mějte. Čus, co.